Pane Messi, uchazečky jsou připraveny, můžeme začít. Yeah.
Ale oni stále nemluví, ty vole. Položte se do toho.
Lenoś się tam podniła na tych dziewczęta. No to dziewczyny teraz dali. Jego dali sama krasowice. Nasadzi ten lipec, prosím tě. Nasadzi ty brejle, jak vidíme, taky jak koukáš. Tak. My to máme samozřejmě těžký tady. Je to tady samá krasavice, já nevím. Čečero, co ty říkáš? Já jsem hrozně na váškách, člověč. A co by mohl rozhodnout? Já nevím, holky, zkuste se postavit. Co? Že by to měli nějaký, že nemáte něco připraveného pro nás? Jaký grumpový sex, nebo co to bude? Jako, ne. Kolektivní tanec tady bude, tanec. No. Takže, prosím vás, tak si to tady zkuste a my to tady budeme odezírat. Tam je, ty holky, tam mají.
letí, protože nemá koštěka. Musíme jí zkovat. Oni jsou moderní, oni mají smetánku. Taká má jeden gal. Děvčata, jste všichni přijatý, akorát ty teda nevím, kam koukáš, teda jako jo.